měření síly používáme siloměry. Jde o pružiny s různou tuhostí, ocejchovány v newtonech. Rozsah siloměru je nejvyšší síla, kterou můžeme na siloměru měřit. Tento siloměr má rozsah 1 newton. A nejmenší dílek stupnice je 1/7 newtonu. Druhý siloměr má rozsah 2 newtony. A nejmenší dílek stupnice ukazuje 2/7 newtonu. Třetí siloměr má rozsah 5 newtonů a nejmenší dílek je 5/7 newtonů. Půl newtonu je rozděleno na 10 dílků. Zkuste určit, jaký rozsah a jaký je nejmenší dílek stupnice u posledního siloměru. Tělesa v gravitačním poli přitahuje tíhová síla. Tu změříme zavěšením závaží na siloměr. Tíhovou sílu vypočítáme vynásobením hmotnosti a gravitačního zrychlení. Gravitační zrychlení je na Zemi zaokrouhleně 10 metrů za sekundu na druhou. Víme-li, že je tíhová síla na siloměru 2 newtony, pak hmotnost tělesa vypočítáme vydělením tíhové síly gravitačním zrychlením. To znamená 2 newtony děleno 10 je 0,2 kg a závaží má hmotnost 200 gramů. Zkuste určit, jaké hmotnosti jsou zavěšeny na siloměru.